Ahoj lidi, chtěl bych vás přivítat u mého prvního tutoriálu, který budu točit na Camtasia Studio 8, protože se mě už hodně lidí ptalo, nebo docela dost lidí, jak v tomto programu dělám, tak bych jim to chtěl ukázat. No, takže za první, co uděláme, je otevřeme import media a dáme si tam nějaký klip, video. Já jsem to tady nahrál už, takže takhle přetáhnu. Tady se mi zobrazí to video a s tím zvuk k tomu videu je už přidán jako z počítače normálně vygenerovaný. No, to nás teďka nemusí nějak zajímat. Takže bychom si přeto chtěli dát nějaký intro, takže tady přetáhneme. Asi si ho zmenšíme. Já jsem si vybral tohle, to je jedno, to si můžete vybrat, jaký chcete. No, tady dáte plusko, přetáhnete oboje dvoje a tady to můžete vymazat. Takže dáme takhle, to zařadíme, když chceme, aby to začínalo, tak to tady seřadíme, takhle, aby to bylo před tím videem. Chceme to, aby to bylo tak třeba 10 sekund před tím videem, takže to uděláme delší, tak. No, tady dáme teď text, který budeme chtít, aby tam byl. Tak, no a posuneme ještě toto. A teď si můžeme nahrát nějakou písničku, když chceme, aby hrála k tomu intru. Takže třeba tady, třeba tady, dáme toto, přetáhneme. Ježiš, zmenšíme si to zase. Já jinak se omlouvám, mám trochu kašel, no, nevadí. A ještě chtěli si to natočit, tak a ještě lidi naléhali, aby to bylo. Tak co, zmenšíme to, ne? Bože. Zmenšit. Za tady to se omlouvám. Protože tady to je takový blbý. Ježišmarja. Jak to je dlouhý. No. Tak. Teď si to dáme před to video. Takhle to pošleme nahoru. No, teď to dáme až úplně na začátek k tady tomu. Opravdu se za tím kašlem moc omlouvám, ale prostě nejde to. Tady ještě u toho musím pít čaj, takže příšerný. No, takže teď tady máme nějaký intro, takže si zase pustíme. Jak to bude. Klikneme dvakrát a máme tady, dáme delete a teď si tam napíšeme, co chceme, aby tam bylo na tom začátku u toho intra, takže já si tam napíšu třeba to. Ještě neumím psát, takže to je hrozný. Tady si to posuneme, zarovnáme, teď si to dáme kam tak, no, ještě horší. Velký tam si jo. Chceme, jako by to bylo velký, aby to bylo uprostřed, takhle zarovnáme. No, takže text bychom měli, teď si tady můžeme dát nějaký začátky, no,
nevím, jak k tomu říkáte, to je jedno. No, já si tam dám třeba tyhle, takhle sem a sem. No a tady, no tak na text nechci. Nebo si dáme taky, nebo dáme takhle. No, dáme tady ty. A teď si zase pustíme, koukneme se, jak to bude vypadat. No, takže zhruba nějak takhle to bude vypadat. Tak. A teď začneme upravovat tady to video. Takže tady najedeme na tohle. Teď si tady najdeme, co chceme na tom videu upravit. Se to pustíme. No, třeba bychom ještě mohli si nastavit, kdy klikáme. Takže tady máme highlight. To je no to nás nezajímá. To nás teďko nezajímá vůbec, když chceme, jak klikáme, to je jenom světlá plocha. No a přiblížení a takovýhle blbosti, to teďko nechci. Takže chci, když kliknu pravým, tak aby to udělalo kolečko, tak třeba takovýhle. A když kliknu pravým, tak aby to udělalo, ne, to ne. To taky ne. No, třeba takhle modře. No, a ještě bychom, no, jo, tak si dáme třeba tady to zvýraznění. Omlouvám se, aby bylo vidět na tu myš. No a takže takhle to bude celý to video. Ne, nebude. Omlouvám se, moc se omlouvám. Odsud. To dáme, takže takhle a takhle. Ne. To je. Jo. Dobrý. Takže to by bylo tak, ještě se podíváme, jak to klikne. Jestli to klikne někde. No. Tak nevadí, jdeme dál. Pak se mě nejvíc lidí ptalo na to, jak přibližuju, nebo jak to zvýrazňuji, aby to bylo blíž. To dáme třeba tady, kdy tam bude tam ještě tady. Teď. Takže odteď chci, aby se to dostalo do tady toho sektoru, aby bylo vidět tady ten čas a ten datum. Takže to udělám takhle. Tady. Je větší, to uděláme. No, tak takhle. No. A teďkon to udělám až kam. Třeba tady, takhle, až tady, ještě tam pořád je, ještě. Tady klikám, bylo vidět. No, asi tam neklikám, pravím, ale to nevadí. No. Teď si to trochu zvětšíme. Tady tam byla pořád ta myš. Takže až sem. No a teď si ukážeme ještě třeba tady zvuk. Tady co chcete zvýšit, aby byl víc slyšet zvuk. Tak třeba tady to chci, aby bylo hodně nahlas. Tak si to uděláme. Tak, klikneme a dáme volume up. No, teď jste mohli vidět, že když dám volume down, tak se mi to tady sníží. A když dám volume up, no, tak se to zvyšuje. No, takže takhle by to bylo a ještě tady ty šipky a různé jiné věci. Takže když třeba chcete dát šipku nebo text, dáme text třeba sem.
tam napíšeme zase, co chcete tam napsat. To je úplně jedno. Já si tam napíšu třeba no, nebo ne, tak ne, takhle, tak třeba pěkné. Pyramida to úplně není, nevadí. No, a prostě pěkná poušť třeba, to je jedno, co tam napíšete. A teďkon, tady dáme ten text, odkud to chceme mít. Třeba, pozor, tady když se nám to přiblíží, tady si to zvedneme, tady se nám to přiblíží vlastně, tady někde, no teď to zase zmenšíme, že jo. No, tady někde se podíváme, no, tak to bude tady. Tady to zvětším, aby to bylo díl. Tak. Takhle. A teďkon tady ještě se zvětší a tady ukazuju na tady tu díru, tady. Takže chci, aby tam byla šipka. Takže uděláme to takhle. Ne. Takhle. Jo. Jo. Ne. No jinak tady si ještě můžete udělat takovýhle na to pěkné, třeba takhle. No. Pak to můžete udělat třeba modře, to pěkné, ale teď se tím nebudeme zabývat. No a ještě prostě jdeme dál. Takže tady to je, no tady to je na zarovnání, tady to bylo rovný, jenom to chcete dát. A tady to nic, to si nějak nemusíme všímat. S tím si nějak moc nedělám, takže jsou nějaký doplňky a takové. Tady na to si můžete zvýraznit, co chcete, aby tam bylo pěkně vidět. Nebo naopak, když nechcete, aby tam bylo vidět, to se mě taky ptal kámošek, nechcete, aby to tam bylo vidět třeba Skype. Když vám někdo napíše, tak si to dáte takhle. No a tady vám to takhle zašedí. No. Počkejte, já se musím napít, to je hrozný tohleto. Ach jo. Jo, tak minutku. Jo, dobrý. Takže, teď jsem chtěl najít chtěl jsem dát šipku, takže šipku tam dáme, si nějakou vybereme, třeba tuhle, takhle, tak to přehrajeme, tak, koukejme, tady. No, a to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Když jste měli ještě nějaké dotazy, tak stačí napsat do komentu. No a budu rád samozřejmě, že za nějaký ten like nebo odběr. No a tady ještě si můžete posouvat tady to. Prostě na tady tomto, to je to hlavní, na tom upravujete. No napište do komentu otázky a jiné věci. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a odběr. No a tak se asi rozloučím a mějte se hezky. Tak ahoj.